Jmenuji se Václav a je mi 75 let. Když to šlo, jezdíval jsem na ryby nebo četl detektivky. Po 50 se mi ale začal zhoršovat zrak. Postupem času jsem nepřečetl titulek ani s těmi nejsilnějšími brýlemi. Když mi před 5 lety odešla žena, už jsem bez ní nebyl soběstačný. Dcera i syn mají dost svých starostí a tak jsem se musel přestěhovat do domova. Tady je o mě postaráno a děti mě navštěvují. Ale když jsem tu sám, tak rád poslouchám knížky na reprobooktoru. Dobře se mi ovládá, protože má velká tlačítka. Nejprve si vyberu knihu a potom si reprobooktor odevřu a mohu poslouchat. Můžu si nastavit hlasitost, přeskočit kapitolu nebo knížku převíjet dopředu i dozadu. Jsem za reprobooktor moc rád. Dobře se ovládá i s mým zrakem a šikovností. Viděl jste ho, Watsone? Myslíte toho starého pána, který odsud vycházel? Právě toho. Jaký na vás udělal dojem?